Vesmír je tak velký, že si ho ani nedokážeme představit, neznámý počet planet a galaxií. Víme zatím o jediné obyvatelné planetě a tou je Země. 7. března roku 2009 z floridské základny odstartovala NASA misi Kepler, jejíž úkolem bylo hledat vzdálené exoplanety podobné Zemi. Zero and liftoff of the Delta II rocket with Kepler on a search for planets in some way like our own. 4. ledna 2010 došlo k zveřejnění prvních výsledků této mise. Byly nalezeny planety, které jsou podobné Zemi a jsou možná obyvatelné. Toto jsou Keplerovy planety. Objevených planet je opravdu hodně, ale největší problém je vzdálenost. Ta se pohybuje od desítek po tisíce světelných roků, kdy jeden světelný rok je asi 10 bilionů kilometrů. Pojďme si tedy ukázat jenom ty nejzajímavější Keplerovy planety. Kepler-62f. Tato planeta obíhá se čtyřmi dalšími kolem hvězdy Kepler-62 a je vzdálená asi 1200 světelných let. Patrně se jedná o kamenné těleso a na jeho povrchu by se mohl vyskytovat oceán. Podle získaných dat by tato planeta měla mít také svůj měsíc a je velmi podobná naší planetě. Teplota na Kepleru 62f se pohybuje něco kolem minus 29 stupňů a doba oběhu je něco okolo 267 dní. Planeta Kepler 22b vypadá, jako by byl celý její povrch pokryt vodou. Ovšem, až si zjistí její přesná hmotnost, bude možné usoudit, zdali se jedná o planetu plynou, skalnatou nebo případně s oceánem. Tato planeta je 2,4x větší, než je poloměr Země a je vzdálená od ní 587 světelných let. A pokud by tato planeta byla opravdu pokrytá oceánem, nelze na ní vyloučit přítomnost života. Kepler 452b. Kepler 452b je jedna z nejpodobnějších exoplanet naší Zemi. Průměrná teplota by měla dosahovat kolem minus 8 stupňů Celsia a doba oběhu činí 385 dní. S největší pravděpodobností by se mělo jednat o kamennou planetu, kde by se voda dokázala udržet v kapalném skupenství. Největší problém je však vzdálenost od naší Země a ta je asi 1400 světelných let. S nejrychlejší raketou Atlas V, která letí přes 58 000 km za hodinu, by tato cesta trvala přes 7 milionů 200 000 let. I přesto, že je nereálné se na ní dostat, pohled na ní je okouzlující. A takto by měla vypadat na povrchu. Jak už tedy víme, největším problémem u všech planet je vzdálenost. Vzdálenost dlouhá biliony a biliony kilometrů. Keplerových planet je ovšem mnohem a mnohem více a všechny byly objeveny díky teleskopu Kepler. Ten během své mise prozkoumal přes 100 000 hvězd a nalezl 2600 exoplanet. Teleskop Kepler strávil ve vesmíru 9 let a mise byla ukončena roku 2018.
Cestovat tedy na planety, které jsou podobné Zemi, je nereálné. A jediné, co můžeme dělat, je vyčkat, co ukáže lidstvo v budoucnosti. Toto video jsme si tedy ukázali Keplerovy planety, neboli exoplanety podobné Zemi.